Vláďo, West Ham prožívá úspěšný vstup do sezony. Co se změnilo v porovnání s tou minulou? Jaké jsou hlavní důvody? Tak těžký odpovědět takhle na začátku. Zatím je to jenom pár zápasů, ale definitivně jako cítíme, že můžeme být lepší tým letos a máme dva nový členy v realizáku. Přišel vlastně Mark Robson z akademie vlastně, z úspěšný U21 naší. A teď naposledy Johnny Hatinga z Ajaxu. Takže oni přinesli trošku jiné jakoby myšlení do toho týmu Davida Moyese a zkoušíme hrát trošku víc ofenzivnější fotbal s větším držením míče. Samozřejmě je to těžké praktikovat po pár zápasech, ale a proti týmům, jako jsme hráli třeba s Brightonem, Chelsea a City, kteří to vlastně praktikují od začátku, jsme přišli my, jako jsme v takovým bolestným rodícím procesu, takže uvidíme, jak to bude fungovat dál. Ale jako zatím je to dobrý, změnili jsme trošku tréninky, což je super, protože mě to hrozně baví. A uvidíme, jak to půjde dál, ale jako já tomu procesu věřím a jestli to takhle bude pokračovat, tak to bude radost, doufám, i pro fanoušky. A ještě, abych ti úplně neutekl z té otázky, tak samozřejmě trošku jsme změnili samozřejmě i tým, že odešla velká persona Declan. A nahradili jsme, myslím, hodně dobrýma hráčema. Myslím si, že hodně pasují do našeho stylu hry, přesně který chceme hrát. Jsou to skvělí kluci do kabiny a i z hlediska jakoby té zodpovědnosti na ten tým, tak trošku se změnilo to, že vlastně my jsme hrozně moc spoléhali na Declana, když to řeknu takhle, že jako to bylo, když se nám nedařilo, nebo to nešlo, jako jak jsme chtěli, tak to bylo prostě, no, Declan, jako vem si balon, udělej něco, dej gól, přihrej, nebo prostě bráň. Teďkom vlastně se to rozprostřelo na víc lidí vlastně, James Ward-Prowse, můžu mluvit za jeden za všechny příklad, absolutní, jako skvělý kluk do kabiny, pokornej, skromnej. A jak nám pomáhá hned od začátku, je prostě úžasný. Mohamed Kudus samozřejmě, až se trošku adaptuje, tak bude taky absolutní skvělý hráč. Eddie Alvarez, výborný kluk do kabiny taky. Takže jako, myslím, že jsme doplnili skvěle. A zatím nám to štimuje, no, takže uvidíme. Já jsem se chtěl ptát i na ty posily, ale už jsi odpověděl, tak rovnou přeskočím. Ale vlastně ty jsi zmiňoval příchod Hatingy. Jakou on má třeba roli? On se teda věnuje víc obráncům, nebo jaká je jeho pozice, role? Já musím říct, že jsem byl překvapený, protože vlastně oni ho jmenovali v reprezentační přestávce, takže jsme přijeli a já nevěděl, co od toho čekat. A kluci jako hned říkali, že jako ať se připravím, že jako umí dát svůj názor na jeho a jako fakt mě překvapilo, jako že takhle David Moyes někoho pustil do svého realizáku a hned mu dal takhle obrovskou roli, jako fakt jako vede tréninky, dělá cvičení různý a takhle jako. A je super, že vlastně býval to stoper nebo pravej v obránce, takže si mě hodně bere jakoby třeba stranou a radí mi třeba, takže jako je fakt super, že jsme udělali takovýhleho trenéra a jako, že to býval i můj post, že si můžu vlastně vzít hodně od něho, protože to byl skvělý hráč, hrál v finále mistrovství světa, takže něco umět musel. Naučil tě něco, řekněme, nového, nebo upravil něco v tvojí hře, nebo jestli o tom se takhle bavíte? Zatím jakoby úplně, ne, že by mě naučil něco nového, tak taky už fotbal hraju nějaký den a ty principy jsou vesměs stejný, ale teď mi dal jeden takovej zajímavý poznatek jakoby v bránění jeden na jednoho, který si teda nechám pro sebe, nebo nemůžu ho hned odtajnit, abych to neradil všem, ale jako až to vyzkouším, tak jsem zvědavý, jestli to bude fungovat, protože je to taková zajímavá poučka, kterou jsem jako nikdy neslyšel ještě. Takže je to fakt dobrý a vlastně on radí, ať co radí všichni, jako ať využívám silné stránky, ať chodím dopředu tak, jako jak můžu, ať vlastně pan nebo David Moyes někdy chce, abych se držel trošku zpátky a on jako naopak ne, ať to podporuju, dokud mám sílu, prostě ať tam valím. A ať nekoukám, jako jaký je stav, ať prostě hraju svůj fotbal, takže to je takový jako příjemná, takový znovu zrození, no. Perfektní. My jsme se bavili o posilách, o změně v realizačním týmu. Jak moc třeba ovlivnil vlastně mentalitu týmu ten úspěch ve finále konferenční ligy? Jestli jste si to nějak dokázali přenést i do té nové sezony? Jo, obrovský. Já si myslím, že od té doby, od té noci v Praze, když jsme to vyhráli, tak
jsme zase jakoby trošku větší tým a držíme víc spolu, abych řekl takhle pravdu. A i po dovolený šlo vidět, že kluci, jako, že jsme se na sebe těšili, že každý si vykládal, byla fakt sranda ty první dny na tréninzích, i když já jsem s nima nebyl od prvního dne, ale potom, jak jsme přijeli jako všichni reprezentanti, tak bylo fakt vidět, že si do každej užívá být jako spolu zase a fakt příjemný. A musím říct, že jak jsme vyhráli, tak jde vidět teďkom, i když v tom zápase třeba nejsme lepší tým nebo nemáme větší držení míče proti Chelsea nebo Brightonu, tak jsme jako dokázali najít cestu, jak vyhrát, a to podle mě bychom minulý rok třeba nedokázali. O víkendu nebo po víkendu se všichni ptali, o čem se zbavil s Pepem Guardiolou, tak můžeš nám prozradit nějaké detaily z toho hovoru na hřišti? Jo, tak samozřejmě pro mě to taky bylo velké překvapení, jako pan Guardiola za mnou přišel, vlastně objal mě, což pro mě bylo úplně neuvěřitelné. A musím říct, že to mám vlastně, jsem koukal pak na vaše studio, co jste tam rozebírali, a nahrál jsem si záznam v obrazovky, protože ty záběry, tyjo, to si asi uložím do paměti nebo do nějakého alba a budu to mít u sebe, jako dokud asi neumřu, protože jako už vás takhle si s váma popovídá, obejme nejlepší trenér na světě jednoznačně, tak to fakt mělo jako pro mě takovej emocionální zážitek. A abych ti neutekl z toho, tak vlastně říkal, že jako super asistence, že jako jsem to udělal fakt dobře, že klobouk dolů a že jsem se mu fakt v tom zápase jako líbil. A i když jakoby dokud dal gól nebo takhle, tak že jsem s tím víceméně skoro nemohl nic dělat, že on je prostě, on říkal, že je tak strašně dobrý, že by mi přál vidět vlastně trénink Manchesteru City, když tam jsou jako takový hráči a co on tam s nima vyvádí, což se vlastně potvrdilo, protože jsem koukal na zápas Ligy mistrů, co tam dělal s obrancem a třeba Červené zvezdy Belehrad a i s Fulhamem předtím, takže já si myslím, že to bude velká hrozba tady ten hráč pro celou Premier League a pro všechny obránce, jakoby, kteří tam jsou, protože ten borec má úplně všechno a hlavně změny směru v rychlosti s míčem, je to neuvěřitelný. No a poslední věc, co mi řekl, takže mu trošku stylem připomínám jakoby Kyla Walkera, takže to bylo taky jako potěšení, protože to je můj jakoby obrovský vzor. Samozřejmě on má obrovskou kvalitu Kyla a nechci se s ním ani trošku srovnávat, ale je to jako příjemný tady tohle, když vám to řekne někdo takovej. Takže velký kompliment. Bereš to jako známku, že jsi za tu dobu, protože to bylo opravdu velmi spontánní, že jo, jako z jeho strany i z tvé, že jsi za ty roky, co jsi v Premier League, vybudoval nějaký respekt? Já si myslím, že určitě, tak já si myslím, že nějaký jméno tady mám, nebo co takhle vnímám i jakoby bez toho, kdyby za mnou nepřišel pan Guardiola, ale tím, že jakoby teďkom za mnou přišel a řekl mi tady tohle, tak samozřejmě mi to dodalo sebevědomí a ještě se mi to víc potvrdilo, že nejsem jako nějaký už neznámý zelenáč, co tady odkopal dva zápasy se štěstím a takhle, a budu mít za chvilku, nevím, kolik mám startu, teďkom nepočítám to, ale myslím si, že za chvilku se budu blížit stovce, což je jakoby nádherný číslo v Premier League. A vlastně, když jsem sem přicházel, tak mi nikdo nevěřil, říkali, že budu za půl roku zpátky ve Slavii a všechno, tak snad jsem jim trošku zavřel pusu tady tímhle. Já na to navážu jednou otázkou jednoho z našich diváků nebo čtenářů. Co vlastně děláš pro to, aby ses udržel v té nejvyšší kondici právě na tady tom top levelu, vlastně, kdy se můžeš měřit s těmi nejlepšími? Jak na sobě pracuješ, že jsi třeba změnil nějaký jídelníček, nebo jak se tady těm věcem věnuješ? Musím říct, že jídelníček jsem nezměnil. Samozřejmě změnil jsem jídelníček podle toho, co v tady ty zemi daný jakoby je, že jo? Takže jako tady máme v Anglii vlastně skvělý čerstvý ryby, takže jim hodně jakoby čerstvý ryby, ale to je tak asi jediná změna, co jim jakoby víc oproti Česku. A možná trošku méně pečiva, protože tady to ústěláku už jsem teda hodně přejedený, já bych řekl pravdu. To trošku odlehčím a samozřejmě ty věci hodně studuju jakoby křídla, ale to se obecně ví, jako koukám se na zápasy, koukám se na individuální sestřihy. A po fyzické stránce samozřejmě si přidávám jakoby v posilovně, samozřejmě věk nezastavíte, necítím se starý, ale samozřejmě věkem ztrácíte rychlost nějakou, takže já pořád si udržuju nějakou tu rychlost, kterou mám, dokonce jsem si teďkom udělal, když jsem si minulou sezonu udělal zadiák na Manchesteru City, tak potom jsem měl jako nějaký maximální testy rychlosti a dokonce jsem si udělal nový rekord, takže dokonce jsem ji zrychlil, takže fakt super. Mám tady dobrýho kondičáka, samozřejmě spolupracuju ještě s kondičákem ze Slávie, s Alešem Pítou taky,
Věnují se mi tady fyzioterapeuti, to samé, jakoby, když něco potřebuju, už něco bolí, tak píšu fyzoušům ze Slavie nebo z repre Martinu Janouškovi nebo Ludvíkovi Majerovi, takže všichni se mi snaží pomoct, když můžou, a já to tady vlastně nějak odbouchávám, no, že prostě vlezu do posilovny s kondičákem, přidám si na nohy, přidám si po tréninku nějakou dynamiku nebo něco, piluju hodně centry na tréninku a po tréninku, takže hodně se věnuji individuálu, což jsem ve Slavii nedělal. Super. A poslední otázka taky od jednoho z našich čtenářů. V minulém zápase jsi připsal gólovou asistenci, tak jestli už máš vymyšlenou gólovou oslavu, až se ti podaří v Premier League vstřelit branka? Musím říct, že mám, že nedávno právě já jsem říkal, že možná to není ten důvod, že to je ten důvod, proč jsem ještě nedal gól, že nemám vlastně svoji charakteristickou nějakou oslavu. Tak teďkom jsme si udělali takový znamení vlastně s dětma na dovolený teďkom, a mě pak napadlo, když jsem odcházel jednou na zápas a loučil se s nima, že bych to mohl použít jako gólovou oslavu, takže až to přijde, tak to všichni uvidíte, co to bude. Super, tak přejeme, ať se to podaří co nejdřív a ať se samozřejmě daří i bez demu. Díky moc. Děkuju moc, čau, čau.